Dobrý den, jsme v Děčíně, v jednom z mnoha českých a moravských měst, kde probíhala na jaře 1945 kriminální činnost vojáků Rudé armády. Je nesporné, že vojáci Rudé armády bojovali statečně při velmi těžkých bojích na Moravě, o Ostravu, Olomouc i Brno. V Čechách ale většinou přišli k hotovému, přišli den, dva poté, co se vojáci Wehrmachtu vzdali buďto povstaleckým skupinám nebo vyjednali s místními národními výbory odchod. Příkladem je i Praha. Tam nacisté kapitulovali 8. května a první tanky Rudé armády do Prahy přijeli až 9. května ráno. Rudá armáda se tak v řadě českých měst setkala s naprosto minimálním odporem a v podstatě likvidovala pouze nacistické ústupové kolony. Okamžitě po takzvaném osvobození začali vojáci, ne všichni, ale někteří, krást, rabovat, vraždit a znásilňovat. Například tady v Děčíně vojáci Rudé armády znásilnili všechny úřednice místního poštovního úřadu. V nedalekých Dobkovicích vojáci Rudé armády vyrabovali železniční stanici a zavraždili železničáře Václava Krále. S touto ozbrojenou bandickou klupou si poradila až jednotka Československé armády, která jednoho útočníka dokonce zastřelila. Vojáci Rudé armády se podíleli například i na násilnostech proti německým civilistům v Mostě, kde se k ním přidali i čeští ozbrojenci a propuštění váleční zajatci. Bezpečnostní situace v Mostě, která trvala několik dnů, by se dala nazvat anarchií. K bizarnímu incidentu došlo v Karlových Varech, kde se opilý major Rudé armády na motocyklu snažil prorazit zátaras na Mostě, střežený československou a ruskou hlídkou. Když havaroval, ruský voják se ho snažil zvednout, ale opilý major ho ještě svackoval. Byl tak agresivní, že byl nakonec československým vojákem zastřelen a místní velitel Rudé armády dokonce uznal, že československý voják byl v právu. Ve snaze o získání válečné kořisti se vojáci Rudé armády občas uchylovali i k vraždám. Například v Dolní Peně u Jindřichova Hradce zavraždil voják Rudé armády Jaromíra Tůmu jenom proto, že mu nechtěl odevzdat svoje jízdní kolo. Tam vojáci Rudé armády v podstatě od počátku, kdy město dobili, znásilňovali všechny ženy, bylo jim jedno, jestli mluví česky nebo německy. Podle celé řady svědectví v podstatě v Brně neexistoval obchod nebo skladiště, které by nebyly vyrabovány nebo vykradeny. Podle stížností zaslaných prezidentu Edvardu Benešovi a uložených dodnes v archivu kanceláře prezidenta republiky, vojáci například znásilnili 63-letou ženu, matku a její 10-letou dceru, nebo znásilnili ženu a přitom zabili její malé dítě. Po stížnostech československé vlády dokonce i sovětská strana uznala, že čeho je moc, toho je příliš, a tyto ruské jednotky byly vyměněny za jiné jednotky Rudé armády. Nutno dodat, že v Rudé armádě bylo hlavním trestem za podobné chování zastřelení velícím důstojníkem. V Brně tak bylo zastřeleno minimálně 5 vojáků Rudé armády. Je zdokumentován minimálně jeden případ, kdy velitel Rudé armády
několika svým vojákům poděkoval za jejich válečné hrdinství a potom je za rabování v Čechách a na Moravě zastřelil. Násilnostem se nevyhla ani Praha. Tady se vojáci Rudé armády kromě drobných krádeží zaměřili především na znásilňování německých civilistek na Strahovském stadionu. Jejich nájezdy dokonce musela československá ostraha několikrát odrazit se zbraní v ruce. Možná vás u dnešního dílu Temné doby napadlo, že ruští vojáci se chovají stejně na Ukrajině, jako se chovali v roce 1945 u nás. Ano, je to tak. Ruští vojáci se chovali vždycky stejně a budou se tak chovat i nadále. Naschledanou.